Na chvíli opustíme příběh samotného Mortal Kombat a podíváme se na celý příběh jedné z nejznámějších a nejoblíbenějších postav této herní série. Hanzo Hasashi, známý hlavně jako Scorpion. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře máte kartu odkazující na playlist Mortal Kombat Lore a dalších zajímavých videí. Jo, a nezapomeňte se mrknout na připnutý komentář dole pod videem. Hanzo Hasashi, lépe známý jako Scorpion, je vzkříšený ninja v sérii bojových her Mortal Kombat a také tváří série. Je jednou z mála originálních postav debutující v první arkádové hře Mortal Kombat. Drží streak spolu s Raidenem a Sub-Zerem v té či oné podobě, že se objevuje v každé generaci her Mortal Kombat jako hratelná postava. V celé sérii byl Scorpion po svém vzkříšení pomíleným protivníkem a následoval ty na straně zla z pomsty a hněvu nad smrtí své rodiny a klanu. Poté, co byl obnoven do své lidské podoby a dozvěděl se pravdu o jejich zániku, byl pravidelnou vedlejší postavou série. Je známo, že jeho otec, bývalý člen Shira Ryu, zakázal svému synovi vstoupit do klanu, protože si nepřál, aby jeho syn žil život zabijáka. Hanzo se však navzdory otcovu přání přidal do klanu, aby manželce a synovi zajistil pohodlný život. Poté, co jsou on a jeho klan vyhlazeni, se Scorpion znovu objevuje jako peklem splozený přízrak, který se snaží pomstít těm, kteří jsou zodpovědní za zničení jeho rodiny a klanu. V důsledku manipulace Quan China zpočátku věří, že za masakr může Bi-Han, ninja z konkurenčního klanu Lin Kuei, původní Sub-Zero. Na prvním turnaji se postaví a zabije Bi-Hana, čímž nechtěně splodí nemrtvého Wraitha Nuba Saibota. Dozvěděl se až mnohem později, že za genocidu mohl Quan Chin, ne Bi-Han, na což reagoval mučením Quan China v Netherrealmu v původní časové ose. Ve druhé časové ose se pomstí poté, co byl navrácen do lidské podoby. Nakonec vystupoval Quan China a popravil ho. Ve většině raných médií Mortal Kombat, z velké části kvůli jeho zlověstnému a zlovolnému vzhledu, je Scorpion zobrazován v roli záporáka. Jako takový měl za sebou mnoho střetů se silami dobra. Ve skutečnosti není zlý. K silám zla si připojí pouze tehdy, když mu slíbí způsob, jak vzkřísit svůj klan na zemi, nebo šanci zasadit svůj hněv proti těm, kteří je zmasakrovali. Ačkoliv je uveden vedle Forces of Darkness v úvodní scéně Mortal Kombat Armageddon, zůstává oficiálně neutrální kvůli své divoké nenávisti ke Quan Chinovi. V nejnovějších médiích Mortal Kombat, zejména ve druhé časové ose, je Scorpion zobrazen v hrdinštějším světle a fanoušci ho vnímají jako nejpřednějšího antihrdinu titulu. Podniká činy, které prospívají silám dobra, i když svým vlastním příšerným a bdělým způsobem. Jeho postoj, vzhled a sebevědomí přispěli k jeho popularitě. Ve srovnání s čistě ctnostnými dobráky a ďábelsky zlými padouchy je Scorpionova morální nejednoznačnost jedinečná. Když má nasazenou masku, Scorpion většinou připomíná obyčejného člověka. Jedinými rozpoznatelnými rozdíly jsou démonické skloňování v jeho hlase, jeho zářící bílé oči bez zornic a jeho schopnost vydávat a také odolávat ohni. Odstranění masky odhalí lidskou lebku, často hořící. Nejoblíbenější a nejuznávanější dovedností Scorpiona je jeho slavný útok kopím, který se používá k přitažení protivníka k sobě. Tento útok také soupeře na krátkou dobu omráčí. Scorpion křičí "Pojď sem" při provádění této techniky. Ačkoliv je Scorpion často přísný a hněvavý, má také starostlivou stránku a je velmi čestný. Když v původní časové ose zjistí, že Sub-Zero, který vstupuje do druhého turnaje, není Bi-Han, ale jeho milosrdnější mladší bratr Kuai Liang,
Scorpion přísahá, že ho ochrání, aby odčinil zabití jeho příbuzných. Ve druhé časové linii měl Scorpion v úmyslu ušetřit prvního Sub-Zera výměnou za vzkříšení svého klanu a ustoupil až poté, co Quan Chi roznítil svůj hněv. Scorpion později vyjádřil lítost nad zabitím Bi-Hana a nazval to chybou způsobenou hněvem. Nejvíce pozoruhodné v Mortal Kombat X komiksové sérii je ukázáno, že přijal oběti Survivors Netherrealm války a vychoval je uvnitř obnoveného Shira Ryu, reformovaný za účelem ochrany Earthrealmu. Mezi těmito uprchlíky byl Takeda Takahashi, osiřelý syn Kenshiho, kterého Hanzo vychoval jako vlastního poté, co ho Kenshi nechal v jeho péči. Scorpion se objevil s tradičním vzhledem, který měl on a ostatní ninjové. Tento vzhled si zachoval od prvního Mortal Kombat až po Mortal Kombat 4. Poté měl na zádech 2 meče a kunai připevněné k lanu přivázanému k opasku. Má bílé oči s maskou. Bez masky je jeho hlava někdy planoucí lebka. V Mortal Kombat 4 se dále vyznačuje svým kosterním motivem, většinou v masce, s kosterními strukturami, šněrujícími jeho uniformu. Od Mortal Kombat X znovu získal svou lidskost a lidskou identitu. Zobrazuje se s kozí bratkou a knírem a může libovolně přepínat mezi svým lidským a známým přízračným vzhledem. Odmaskovaný Scorpion je známý jako Inferno Scorpion. Tento design byl poprvé uveden v Mortal Kombat Shaolin Monks a znovu se objevil v Challenge Tower, kde bojuje s Kánem v Netherrealmu. Jeho kostýmy s každou hrou stále více začleňují jeho jmenovce, zejména v jednom z jeho posledních redesignů. Rukojeti jeho mečů nyní připomínají žihadla štírů, zatímco jeho ramení vycpávky a masky jsou také tvarovány podle štírů. Scorpion je nejčastěji spojován s Hellfire, variantou ohně Netherrealmu. Scorpion je vůči živlu imunní a primárně jej používá k potvrzení smrti svých protivníků, přičemž jej chrlí z lebky, zatímco je odmaskovaný. S tímto prvkem je velmi všestranný, protože jej dokáže přivolat pod soupeře, zapálit se pekelným ohněm, aby vytvořil zničující auru plamenů a vrhat ohnivé koule, které mohou explodovat. Mezi jeho dalšími schopnostmi patří nekromancie a vyvolávání. Poté, co byl zrazen starými bohy, když vzkřísili jeho klan jako nemrtvé, stále našel využití u svých nemrtvých kamarádů, známých jako Hellspawns, kteří jsou také schopni vyvolat pekelný oheň. Jeho vyvolávací schopnosti mu umožňují povolat démonické přisluhovače, kteří se dokážou sebezničit. Jako přízrak je Scorpion imunní vůči smrti, protože jeho duše je stále svázána pomstou, což mu umožňuje do nekonečna pronásledovat své cíle, dokud je neumlčí. Je schopen vzkříšení, i když je jeho fyzické tělo zcela zničeno, jak se ukázalo ve hře Mortal Kombat Deadly Alliance, kde byl údajně zabit Quan Chinem, když ho kopl do louže s kyselinou na mapě Acid Bath, ale později se vrátil do života, aby našel smrtící alianci a jejich přisluhovače. Také se vrátil k životu v komiksové sérii Mortal Kombat X poté, co ho Havik brutálně zabil zničením hrudníku a plic. Scorpion má schopnost se teleportovat a může tuto schopnost aktivovat bez gesta, pouhou myšlenkou, často používanou ve formě překvapení nebo útoku ze zálohy a může libovolně otevřít portál do Netherrealmu. Rozsah Scorpionových schopností závisí na tom, jak dlouho zůstane ve svém sídle Netherrealm. To se ukázalo jako výhodné, když pronásledoval Quan China v hlubinách pekla. Jehož magie je omezena silou a povahou říše. Poté, co byl vzkříšen, je v komiksové sérii Mortal Kombat X odhaleno, že Scorpionovi vredské síly a Hellfire závisí na jeho vlastní emocionální bolesti, protože musí znovu prožít svou největší hanbu, jako je zničení své rodiny a klanu, nebo být svědkem utrpení svých spojenců, jako je Takeda. Zdánlivě umírající, aby ji mohl použít. Hanzo se tak stane více podobným Wraithům, obklopený pekelným ohněm, a jeho síla se ohromně zvýší do té míry,
že mohou dokonce překonat božstva v boji, jako například Raidena. I když je Hanzo mocný, pokaždé když Hanzo použije své schopnosti, má své nevýhody. Pokud používá pekelný oheň příliš dlouho, riskuje, že ho pohltí a zničí jeho existenci. Spolu s tím ho může Hanzova osoba, Skorpiona, předběhnout, což vede k tomu, že se chová méně rozumně a více nepřátelsky. Stejně jako mnoho ninjů je i Skorpion dobře zběhlý v umění ozbrojeného boje. V průběhu turnajů ovládal různé zbraně, od seker až po nejnovější dvojče Ninjato. Jeho nejčastěji se opakující zbraní je kopí, kunai připevněné k pevnému lanu. Ve starověkém Japonsku hovorově nazývané Kyoketsu Shoge, představující Skorpionovo žihadlo. Občas je kopí zmocněno pekelným ohněm pro vyšší sílu. Různá vyobrazení oštěpů byla vytvořena před smrtící aliancí. V komiksech byl zobrazen jako řetěz přivázaný k palcátu. Jeho kopí bylo vnímavé, hadí stvoření, které se během filmu vynořilo z jeho ruky. Je mocněn staršími bohy, aby porazil Onagu v podvodu. Shuingo však zabije Onagu dříve, než dostane šanci. V nejnovějším díle Mortal Kombat 11 Skorpion získal nové síly a schopnosti. Dokáže spálit své vlastní maso a odhalit ohňovou kostru, která může fázovat fyzickou hmotu a spálit, někdy vypařit cokoliv, čeho se dotkne, takže je těžké mu fyzicky ublížit. To znamená, že má silný léčivý faktor, který dokáže regenerovat veškeré maso, které spálí. Skorpion může také manipulovat s větrem, aby vytvořil ohnivé tornádo pekelného ohně, i když není známo, zda lze tuto schopnost použít pro boj. Jeho teleport nyní dokáže vytvářet následné obrazy, které se chovají jako pevné duplikáty, jak je ukázáno v jednom z jeho tahů, kde za sebou zanechává dosvit, aby držel protivníkovu paži, než se rozpadne. Může také vytvářet after images, aby oklamal protivníky od svého dalšího tahu. Jeho spřízněnost s ohněm je tak silná, že je zcela imunní vůči sektorovu vysoce výkonnému plamenometu a klidně prochází proudem poháněným ohněm, aniž by se popálil na kůži nebo oblečení. Tak toto byl prozatímní příběh Hanza Hasashi, známého hlavně jako Skorpiona. Jaký máte názor na tuto postavu? Pište mi dolů do komentářů. Každopádně zde můžete vidět ziď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu. Jeho budoucnost a také nezávislost se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál skoro nic nevydělává. Takže jediný výdělek z této produkce je tady z Patreonu, takže díky všem našim patronům za tuhletu obrovskou podporu. Kdybyste měli zájem o podporu tohle kanálu skrz Patreon, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde naleznete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte tato lore videa o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív než ostatní, čili předběžný přístup, nebo že dostanete VIP označek na Twitch streamech, nebo že uvidíte má tajná storíčka na mém Instagramu a mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku máte i odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy a jaká videa vyjdou a jaké streamy budou a v kolik budou a mnoho dalších informací. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo nějakého livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.